Václav Veverka, Ústav organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky. Vědci popsali důležitou část procesů řídících zapínání a vypínání genů v buňce, takzvanou expresi. Objevený mechanismus koordinuje skladbu komponent v buňce do složitějších celků. Ty kontrolují právě zmiňovanou genovou expresi. Jde o klíčový mechanismus pro základní buněčné funkce a může hrát roli v rozvoji některých nemocí, včetně rakoviny. Vystudoval jsem jeden z chemických oborů na VŠHT a potom shodou okolností jsem se dostal i k jedné analytické technice, která se jmenuje nukleární magnetická rezonance. Nejdřív jsem pracoval s jednoduchými systémy, malými organickými molekulami, ale pak jsem potkal velmi inspirativního vědce Richarda Hrabala, který se zrovna vrátil ze zahraničí a zavedl tady tuto metodiku v rámci strukturní biologie. Vysoký stupeň evolučního zakonzervování proteinových sekvencí, které jsou považovány za nestrukturované, naznačil, že by tyto oblasti mohly mít důležité biologické funkce. My jsme právě studovali tyhle ty proteiny v kontextu jednoho typu leukémie a HIV infekce a tam jsme našli, že jedna určitá doména z jednoho typu proteinu dokáže rozpoznávat celou řadu partnerů, které jsou důležité potom pro funkci a ty partneři jsou právě neuspořádané části. Tak jsme začali hledat dál a zajímalo nás, jestli existují podobně se chovající páry, uspořádané, neuspořádané, i v nějakých dalších dějích buňce. Dříve se vědci většinou soustředili na jednotlivé komponenty buňky. Tato práce ale přináší novou perspektivu, že bílkoviny regulující rychlost exprese genů mohou působit také kolektivně a tím dokáží jemně přizpůsobovat úroveň genové exprese aktuálním potřebám buňky. Díky identifikaci mechanismu, který umožňuje vzájemnou interakci těchto bílkovin, popsaném v prestižním časopisu Science. To, že jsme tyto systémy našli, pro nás bylo velkým překvapením a potom jsme stáli teda před úkolem prokázat, že interakce, které my dokážeme ve zkumavce, můžeme sledovat i v lidských buňkách. A právě k tomuto jsme se spojili s kolegy v Texasu, v Houstonu a s nimi se nám podařilo celý systém nejen popsat, ale zjistit, které jsou nejdůležitější součásti a tohle to je vlastně ten nejdůležitější výsledek. My jsme dali dohromady velkou interakční síť různých partnerů. Zde právě probíhá přepis DNA na RNA a toho se účastní celá řada komplexů. Výsledky studie mohou přispět k výzkumu rakoviny, neurodegenerativních i virových nemocí a pomoci v jejich léčbě. Práce vyplňuje hodně, hodně času, ale nedávno jsem renovoval svůj favorit z dětských let, takže pohybuju se na kole hlavně po městě a rád jezdím právě jednou některým směrem, ale to je výhoda starších kol, nemáte žádnou telemetriku a víceméně máme to úplně jedno, když můžete, tak šlapete.